Tak, čus lidi, my vás vítáme s mým kamošem u našeho videa, který se jmenuje Modern Warfare 3 a budeme dneska dělat takový malý trickshoty. Tak, tady mám svýho kamoša, jmenuje se Milan Hrabák. A tady my budeme spolu dělat trickshoty. Takže Milane. Já začnu. Hej Milane! No? Budeš to taky natáčet? No. Tabletem. No, tady nemám ještě divoko. Počkej, tak teď to vyskočíme, mu to přilepím na hlavu, ten text. A já si prdel. Tam ne, běž tam dolů. Ten hlas trošku dopředu. Běž trochu dopředu. Trochu běž dopředu. A na hlavu. Já doufám, že se vám video bude líbit. Ježíš, ještě vedle, úplně přesně vedle. Ale málo. Hej, já No, pojď. Díval jsem se na to, jak jsem si to trefil do headshotu. Do headshotu jsem si to trefil. Já vím. Ty jele, tak to bylo tak, to bylo krutý. Kde jsi, vole? Kučovuče. Hej, podvod. Tak běž. To běž nahoru. Hej, čo?
Koľko to je? A to sa na nebudu používať. Hej, domčí, poviem ti, aké príča si vôbec, ne? Kurva. No, poď. Poďme. Čo si to furt deláš? To sa musíš zatočiť a trefiť. Ja, vôbec. Ide domů. Hej, ty máš vaši domku práň. No. To si môžem zaujímať. A poď, jelej. Proč jsi tam nedal rychlý nabíjení? Když to bude to orla. Poka. Co? Počkej. Počkej, co mám z toho? A proč tam měl asi taktikálku? Já nevím, že jsme tak, když jsi to posunoval, když jsi tam měl způsob. Hej, hej, budem potom natáčet speciálop? Co? Budem potom natáčet speciálop? Dám už jenom náguje. Dobre,
Co furt děláš? Proč tam šel? Počkej, stůj, já děláš, nebo ty čo? Počkej, já jdu zkusit dělat tohle. Počkej, jenom stůj. Já to zkusím dělat. Asi jo. Já jsem to na to vlastně přilapil. Ne, to bylo hádko, to je. To bych musel takhle zamířit. Třeba ono pomůže se hádku. Počkej, tak já budu dělat ty, já to budu dělat ty trickshoty s těma. No to určitě na ty vole. Jo, já si to tomu udělal, to já jsem předesně ty vole. Pak jo, nebudeš používat, no. Jo, počkej, jo, to má takový dobrý nápad. Tyba. A to je dobrý. Mám lepší nápad. Musíš jít jenom trošku za mnou. Že bychom jako tak, jakože, když jsme to dělali, jakože takhle, že bychom se všichni jedou, tak jenom točka a bude. Tak. A. Tohle nebyl hardscope. Je, to je prádlo a voda. Ale to je podprsenka tohle. Warlord. Jsi z Barlorde? No. Čau. Už ti to facha, hej, co ti jebe, Milane? Jsi z Barlorde?
Hele, Barlo, nechtěl bys s náma natáčet? No. Jestli bys nechtěl s náma natáčet? To byl headshot. Ty nás kopuješ. To nebyl krystal. Víš, co ti jebe měla na smůr? Heads up, enemy UAV spotted. Tak jo, oba dva na var, no to, na Milana. Ježiš, hej, ne, tak to jste se, jo. Delta team, enemy UAV spotted. Enemy UAV spotted. Hey, now tell me about this Krembler. Že mám už si po headset. Jo. Nevypnu. Tak proč nemluvíš? Ne, ne, ty hňupe z bozeranský skvěrnou. Teda mám několik jich, tak mi to prdele. Niko netrefí. Sorry no. Sorry no, ty vole, sorry no. Tak ty ploušek, vole, sorry no. Takže teda vůbec nejde. Ježiš, ty běž v tu prdele. Nezabíjejte, já teď spletu na letadlo, tak mě nezabíjejte. Jo. Jsi ty vole, ty už tam jsteš? Ježíš, neotravuj furt! Koko to milánský. Jenom ne? No. Tak už si,
Jako tyž, vole. No, já mám takovou tyč před sebou, ale nevím, co to je. Já jsem vlastně Jugger na udě. Není, kdo není Jugger na udě. Jo, to je no. Jo, sorry. To bude nevzít se mnou chvíličku, jo. Co je ta tyčka furt přede mnou? Co to je za tyčku, vole? Já nevím. Já to mám taky. Já to mám taky, nevím, co to je. Hej, extra skvěle, a odkud znáš Adam Jura? Někde jsem byl v party. A jo. Miláre! Kovat mohka tůjde dálky. Dobře. Achy! Ježiši, tam byl Reaper, ty vole. Přijeme si do té podpery.
Ja ich mam na koszty te kierpeki ciuta, żeby te opowiadać. Ja tej Blade Beater. Ja tej nie grałem. Thank you.
Прошу вас впредь. Hey, see, Ещё ты вот. Thank you.
Ježiši! Ježiši! Gonna be İşte buzeran. Friendly president, you're okay.
package incoming. Incoming. Ah. Enemy care package incoming.
incoming. Enemy care package incoming. Ach, je na letadle. Už to nabráče 40. Ježi, to na hoře. Ale nebož zabíjet. Kde s těm centrigánům přišel? Ale do mě nestřílej. Ale já ani nevím, který ty spíš. No jo, to já nerozum. Enemy care package incoming. Enemy care
Inizia polizia. Ich habe das Gefühl, dass ich das nicht mehr so gut kann. Ich habe das Gefühl, dass ich das nicht mehr so gut kann.
Hej, bacha, oni už chodil k nám, ty vole. Tak to je hodně průšvý, hole. O, mám po 30, dobré já. Hej, zahrajem potom ten survival. Double care package. Don't you put it on the floor. Three from ready for order. Další, bacha.
Ja mám dva, jo. Bacha, je schopr. Natáčíme jednu hodinu. Mám kerpekič. A furt to natáčí? Jo, furt. Sentry gun on the way. Sentry gun,
dopo Centrigan. Я тут стою. На. Хоть я смотри. Ты была. Ой, я подняла мне. Смотрите. Вау. Я вам care package. Ты вола. Yep. Double care package. Any care package incoming? Any care package incoming? President, you are ready for deployment. I am ready for deployment. Hey, what did you say, Ripra? You are not listening to that. Ne, tam je další Reaper, mohu bych ho vzít? Tam je další Reaper. Mám ho. Já jsem si myslel, že ty přes něj oba dva? Ne. Jsem já. Ty počkej, já ty jste měl dva Reapery, ne? No. Tak já se chtěl jeden. To je jedno. Má jedno úplně. Ježiši. Aha, ale to si dala. No, já jsem na to. Musíš tady dělat. Ready for Get back in the direction, awaiting coordinates.
To je ten Kalašníkova. Jo? No? Ale já
já jsem si tam říkala jako on, jako to jeho opera, která tam tam musí jenom něco nastavit. Jako kde? Jako tady na konci. Tak jo. Jo? Jo. Tak já si můžu ty poslední rozhodnutí. Můžu mít poslední kill? A ti řeknu. Oh my god, sorry. Oh, 70, hezky. Tačus. Tak, to bude asi pro dnešek všechno, no jak se přihlásí, tak já to zase zapnu a mějte se a zatím čus.